Láska, svatba, manželství. Původně neměla svatba s romantikou společného skoro vůbec nic. Šlo hlavně o majetek, o pojištění budoucnosti. Až moderní doba ve svatbě vidí slavnostní vyvrcholení lásky dvou lidí. Jakoby ale i toto kouzlo pomalu mizelo. S čím dál větší lehkostí se rozvádíme a stále častěji chceme společně žít jen tak, bez potvrzení. Náš příběh je o 3 párech, které se rozhodly, že vzít se pro ně nějaký smysl má. I když to možná nebude úplně snadné. Ale chtějí být opravdu navždy svoji? Držu ti boty. Držu. Je to nějaká pláž? To tam je hluboký. Co tamhle? To je hluboký, to vidíš, ne? Nebude, no to je všude takovýhle vlez, že jo. Vlezem si tam. Já jsem řekla, že do té vody prostě nepůjdu. Jo, to je výborný, vole, to je já, pro tohle. Ty chcete nás jít na ty koně topy? Co? Dobrý, já jsem myslela, že to tady je super bomba boží. Je, to by si nikdo furt nenavděčí, že to bude zase hluboký jak kráva. No. Takže všechno se špatně, všechno není spojité podle Izabelky, takže to super na Lukáši, prosím tě, vypni. Já prostě nemám ráda, když vlezu do vody a je to tamhle hluboký, chápeš? Chceš vodu? Prosím? Ne. Dneska je čtvrtek? Středě. Já mám vygumováno. Máčka, nevím, co mi dáš do pití, ale já se 10krát po sobě zeptám, co je na to. Jsem blbá. A to je štref. Ty to přetažení před tou svatbou, já už nevím, co je za den. Jsem úplně vygumovaná, jsem úplně blbá, nic nevím, nic si nepamatuju. A nějak mi to nevadí. A ty to jsou taky hezké. Jo, i tento je hezký ještě. Mhm. Ty to? Si nejsou jistý. Ne? A nebo ještě tady ty. Jo, to spíš bych řekl, že Jo, ty... protože ty jsi chtěl ty tenké, protože jo. ty nechceš široký, že by ti to vadilo na prstě. Mhm. Já si myslím, že to byly tyto. Ale mně se teda líbí i tady ty. A mně se teda víc líbí tady ty. Tady ty. Které? Ty, co jsi ukazovala. Jo. A nebo... Chcete si je vyzkoušet teda? Určitě. Máš ho na špatné ruce. Musí být na pravé, na levé. Jistěže. Ale a co to teď máte za prstínky na rukách? No, teď tam máme prstínky Společenství čistých srdcí, což znamená, že jsme se zavázali žít jakoby před manželskou čistotou až do manželství. A je to vlastně takové vnější znamení toho našeho rozhodnutí.
A Ondro, ty máš taky? Já mám taky prstínky. Jakože ten tvůj je hezký s těma kamínkama, ale líbí se mi víc tady ten. Taky jo, Mně to se vezmeme víc asi tady tady ty. ty. Takže tady ten. Dobře. Jsme dobře vybrali. Jo. Mně se líbí a... Jo. A jsou levné. No, tak umíš dobře najít, no. Ty jsi mi šlápl na sukňu. Dobré, neutrhla se nikde. Ne, ale... Tu větr odvál, no, to já za to nemůžu. Ahoj, miláčku. Ahoj. Tak jdeme na to. Ty budeš čistit nebo budeme uklízet? Budeme uklízet. Je čtvrtek. Ty už jsi začal? Už jsem začal. Uklízet, jo. Ne, budeme uklízet spolu, jako vždycky. No. Tak já se jdu převlíknu. Přestáku, odhoď to, začíná ti tu pracovní doba. A už jdu. A ne, že to odflákneš jako minule. Máchale, spadlo ti to asi vítr. To jsou naše krásné věšáky. To je. Já mám věšáky jinde. Dělej to pořádně. Bělo, a ty Ano. se takhle s Jardou normálně bavíš, když uklízíte? No jasně. Konverzace musí být. Teď mě asi neuslyší, tak ne? To víš, musím ho kontrolovat, jestli to dělá pořádně. Pořád je to jenom šesták, že jo? Ten všechno odflákne. Víď, miláčku! Neslyší, vidíš to. Neslyší, on slyší jenom, co chce. To je celý šesták. A co třeba chce slyšet? Jak ho miluju, víš, že to chceš slyšet, víš, miláčku? Jak mě miluješ? Hodně. No jo. Jak jinak, ne? A jak ty mě miluješ? Moc? Já. Nemám se začít červenat? Jo. A v jakých partiích? Ve všech. To ti neřeknu, ty bys to pak chtěl zkoumat. A po svatbě si koupíme boiler, protože tenhle má kapavku. Mám kape. Miláčku! No. Uh. Jdem na to. Já věděla, koho si mám vzít. Kdo za mě bude vařit, prát, uklízet. A proč si Jardo požádal Bělu o ruku? No, to jsem cítil, protože je to správná ženská. Ti to poradil kamarád, ne? Co? Ne, tak cítil jsem to jako za správnou věc už, protože jako, aby mi neutekla třeba. Je pozor. A proč právě Bělu? Prostě že je to správná ženská, která prostě ví, co je život. Pracovitá, spolehlivá, prostě ženská do života. A proč ty si ho chceš Běluš vzít? On si člověk nevybere. Jeden za 18, druhý bez dvou za 20, viď? Děkuju. To je unikát tohle, viď?
Změní se tou svatbou něco ve vašem vztahu? No možná, že to bude akorát jenom, ale to není vztah. Přechod mezi chtít a muset, no. Jak to myslíš? No v sexu ne. Svatba. Co je svatební noc? Přechod mezi chtít a muset. No, to se budu pamatovat. Teď ti jde o to, jestli na tom budeš líp nebo hůř. Toto je naše oblíbené niagarské schodiště, protože za větších bouřek je tady malý niagarský vodopád. Neboť nám protěká někdy střecha. A pokud tady zrovna není niagarský vodopád, tak tady občas jezdíme na starých madracích po schodech dolů. Když zrovna máme nějakou divokou náladu. Tak tohle je prosím jeden z pokojů. Zrovna tvůj pokoj. Jsme tady 3. A Zdenko, ty bydlíš kde? A já bydlím vedle. My jsme takový přidružený privát k lifeu. Kromě těch 12 lidí, co bydlí tady, tak jsme ještě 2 holky vedle. A teď slyšíme signál zvonku, což znamená 2 věci. Buď modlitbu, nebo jídlo. A protože modlitba je až v 10, tak teď je to jídlo. Pane Bože, Otče nebeský, račiš nám požehnání těchto darů, které z tvé štědré ruky přijímat budeme, skrze Krista našeho Pána. Amen. Ve jménu Otce i Syna. Amen. Vypadáte, že jsem dostal ty nejlepší nástroje. Možná to radši dají market nebo rančí. Přemýšlím, jestli je to dobré, to se normálně jenom klapne a rozebere. Cože? Kdo chce, tak si může říct případ. Já to chci, no. Umíš to lepší? Dobré. Ne, tak já ti to klidně. Lepší dělat Podívejte se. Tady asi 5 minut otevírá. Vždycky otevřela. Jak to říká? Ein Schnitzel, Sie sind Schwein. Jeden řízek byste prostě. 3, 2, 1, teď! No. Dobré. V různých skladech. Tato je ramínko. Ještě asi jedno. No to bude jedno. Já jsem krásná. Počkej, ještě. Počkej, takhle. Já nevím, a ty sukně už jsou takový... Nevím, kolik je času. 12 sekund, 10. Rukavice, všechny Já už skoro nic dalšího nemám. Ještě štěstí, že na sebe nevidím. Tak mohli takhle na svatbu, co? Konec. Ani se tam nevidí. Naší můj snoubenci. Jo, dobré. Tajně pichu. Ale ta sukně ti sluší. Já si už teda vezmu. Co se změní svatbou ve vašem vztahu? No tak určitě se změní to, že budeme bydlet v jedné domácnosti, jakože už úplně. Budeme určitě častěji spolu, budeme spolu přes noc, což je super. Ráno se spolu usínat, ráno se probouzet. Doufám, že tady žena budoucí mě bude vařit nějaké to jídlo občas. A naopak zase pomůžu třeba s nákupem nebo tak. No, to taky doufám. Takže pro vás se toho vlastně změní hodně. Jo, pro Já nás... si myslím, že je dost. Já si myslím, že pro nás to bude v podstatě obrat o 180 stupňů. Koukej dopředu. Aby tam nebyla. Au. Drž se a nedělej kráviny. Paťo. Tak a stačí, už se mi to nelíbí. Už děláš kraviny zase, Patriku, takže se zdolu. Pojď sem. Kamila, ty taky.
Kamile, tak my jdeme s Páťou nakoupit sami, jo? Ne. Prdelky, vy potom půjdete vedle, protože u toho nemůžete být, ano? Budeš si hrát s Páťou? Na to se nemůžete koukat. Já myslím na televizi. Takže ty už jsi se měla jednou vdávat? Měla, no. Měla. No. Já si se jednou dávat. No. Co vy, bačkory moje? A proč jste si to tenkrát vytetovali? Protože jsme byli hodně zamilovaní a měli jsme se taky brát. Vlastně mi zůstaly svatební šaty. Co jsem měla, teď mám jiný. No, dopadlo to tak teda, jak to dopadlo, a teď jsem s Lukášem, no. Proč jste se nevzali s Jarinem? On byl ženatý. Tak jedem, no. No, tyjo. Já jsem tam ještě... Já už můžem. Tyjo. Bolí to. Tak, dobrý, no. Já pojedu pomalu. Teda zlatý tetování. Ale jo, dá se to vydržet. Aha, jo. Dal bych víc, přitlač. Ale je to jako přiblblej nápad, vždycky to říká každý tatér, že jo? Jako víc než originální mi to teda přišlo pěkně, že to neměli obarvat tu dobu hlavně v pořádku. A to mě je jedno, ať je to pryč už. No tady už je to vlastně. To je místo, to jsem ještě neošetřoval. Už je nemocná hlava, musíte ho trpět. Dobrý? Paráda. Drží ti to? Jo, drží. No. Drží. Jo. Dík, hele. Ahoj, ahoj. Díky, ahoj. No. To štípe. Štípe to teda, jako jo. No, říká, že se mi tam teďkom bude dělat puchejř. Jsi ráda, že jsi z toho zbavila? A co ti je do toho? No to víš, že jo? Na co to tam budu mít? Já to tam nepotřebuju k ničemu. Aspoň budeš vypadat trošku jako jsem normální civilizovaný člověk. No tak ono to bylo malý, ono to moc vidět nebylo, ale přece jenom víš co, jako mít to jméno. Když už tím člověkem nejsem, tak jako na co? Vypadá, že dostáváš rozum. To byl zase nápad, bože, kdybych tohle věděla, jak si to tam nikdy nedám. Za blbost se trpí, no? Tak on ať si mě tam on nosí, když on je blbej na to dost, veď, ale... Já dostala rozum. Co se změní svatbou ve vašem vztahu? Všechno. A nic. Nevím, jak já jsem se nikdy ještě neženil, že? Takže nevím, co se tím změní. Já nevím, tak jako kdyby se mě každý ptal, proč si ho chce říct, proč si ho chce říct, tak jako ať mi někdo vysvětlí, proč se svatba vymyslela, že jo? Jako od čeho je svatba? Prostě nevěsta, blbiny, kráviny kolem toho, že jo? Prostě je to taky nějaký ten den v životě, že jo? Já si myslím, že svatba je něco jako, prostě máš jako narození, smrt, Valentín, svátky, mezi tím je svatba. Jo, že prostě není to nic prostě jako... Patří to k tomu. Patří to k životu, no. Rozvod. To ne, to stojí moc peněz. Tak a stůjte rovně. Tak, brameno, Dobrý, ne? délka rukavu přes hrudník, úplně přesně, jo? Pojďte si mrknout do Holka zrcadla. šikovná, já to říkám pořád. Pozor. Nelekni se. Tak monterky to nebývá. Ty, a to budeš opět, ty monterky, jo? opět nebezpečně krásnej, ty Tu mám vole. ještě vestičku. No, No. tak ještě kalhoty. Tak pojďme zkusit kalhoty, já vám to dám do kabínky. Jo. Slíkat se budeš sám, nebo chceš pomoct? Sám.
Pak se ukáže nám, jo, jak to bude vypadat. Máme se radši držet pult, aby to s náma neseklo. To padne, ty. No, to bude. Tak jo, můžeme jít do radnice, na tu radnici rovnou, ne? Tady na radnici, jo. No. Vezmeme 2 svědky tady, co chytneme u kašny. Tady já si vezmu tady slečinu no, a já chytnu nějaký... ty vezmeš prvního... Hele, teď jede v autě chlap, běž za ním. A máme to vyřešený. A co když řeknu ne? Ty jo. Už to kšuplo. Co jsi rozbil, ty jo? Co jsi rozbil? Košily. Tak kupujeme ještě košily. Roztrh košily. Tak mám dát větší, jo? Ne, on roztrhu rukávu, protože si nerozepnul knoflíček. Jo, takhle. On má asi poprvé na sobě košily. Ty kalhoty. Pupík velký. Na ty vykrmila. No jo, v jateční velikosti už seš. Půjdeš na porážku. Tak. Se ukažte. Co tomu říkáte? No vidíte, můžete se ženit. Ukažte se. No. Pase dobrý tady, jo? Ach, miláčku, vezmeš si mě. Jenom to chce ještě délku těch kalhot zkrátit, jo? Hlavně to nedávej mamince, prosím tě, nebo budeš mít každou jinou. Ať máte představu, jak to bude vypadat. Tak vám to zabalím. Ano, zabalím. Krasalec. Můžete se ženit. Opět nebezpečně krásný. Ano, že. No. Vypadá super. Bílou paráda. Tak a můžete se ženit. 450 korun, jo? Děkuji vám. Tak, 50 zpátky. Moc děkuju. No ať se vám krásně nosí, ať vám přinese štěstí. Co ty, můj kvítku medový? Tak podívej, Vláčku, je mi to akorát. No ty jsi kukšťukovna. Kamílku. Ty si chceš rozbít zase to, viď, pusinku. Patriku, takhle na to nelez, zase spadneš, slyšíš mě? Máš tady jídlo, tak se pojď najíst laskavě, ano? Nebudu ti to opakovat, slyšíš Já mě? ti to s ním, dík. Hezky. Bávo, Gagi. A za Světka už někoho máš? To nevím, jako furt se jakoby rozhoduju, takže uvidíme. Já si myslím, třeba možná bratránka. Mně půjde ségra určitě. Tak, já už jsem s ní na tom domluvená, že ségra mi půjde jakoby za Světka. Mámě jsem řekla, že chci teda, aby mě vedla, ale ta furt má nějaký připomínky k tomu. No uvidím, já jako zavolám bratránku, jako uvidím, zavolám ještě ségře, jestli se jí tam bude chtít. No a potom uvidíme, jak to obeznámím s tím ještě babičku a tátu, mámě. Uvidíme, jestli se jim bude chtít nebo ne. Je hezká? Tenerka nová. A jestli takhle nejistá na ty motorce mi přijde. No je to vysoký. Co na to leze, když je to vysoký? Já to neříkal zatím vůbec nikomu. Tak máš květen, že jo? Červenec. Srpen se neřeší, takže máš na to 2 měsíce v podstatě. Do času. No, to jsme si říkali před půl rokem, že je času a máme prd vyřízeno pomalu. Když se to oboje, tak to bude mít za chvilku hotový. Ti chci vidět. Sám musí jenom chtít. Na poslední chvíli všechno. Typicky česká vlastnost. Já to taky nestihnu všechno, že jo? Ještě práce do toho. Asi Láďa. A KTMka vedle. Dej mu. Další debílek. By se posrala, kdyby mu to ujelo. Tak tady máme nealkopití všechno. Na svatbu. Přibylo nám ještě. Kola Sprite, fanty, vody různý, minerálky, džusy, nealkopivo, toniky. Kolik toho máte? No, když se podíváte, tak hodně. No. Přesný počet mám asi napsaný ve svém sešitě.
svatebním diáři. To jste nakupovali ve slevách všechno? To jsme všechno nakupovali ve slevách. Převážně koly a sprajty za 20, normálně stojí tak 35 korun. Toniky většinou jsou 24 a máme to za 15. A to je odborník. No a vody to už pak byly. Některý za 4 koruny, některý za 6. Bylo, jaký to pro tebe je, když si to všechno takhle připravuješ sama? Hodně náročný. Abych na něco nezapomněla. Tady jsem si objednala přímo od dodavatele vlastně plastový příbory, kelímky. Už někdy vlastně od dubna, kdy jsme určili datum, tak jsme řekli, že to prostě budeme nakupovat postupně ve slevách. Tak si vem, když litrovou tu lamorku, kolik ona stojí, normálně 5 kilo nebo 500 páďů a my máme za 410 korun. Fernety, vodky, jelciny tady máme, všechny možný. Zlatý ten je nejlepší. Opět zase ve slevě. Křupky, brambůrky, to je celý pytel vlastně. Brambůrky, křupky, tucky tam jsou. Všechno musí tady mít. Pak máme i ty kuchyňské útěrky a toaleťák. Když člověk dělá něco sám, tak musí počítat i s tím, aby na záchodě byl papír, že jo. No a tady mám svůj svatební diář, bez kterého bych se určitě neobešla. Tam si píšu úplně všechno. Co nakoupíme pak ve velkých nákupech, tak mám tady schovaný i účtenky. A svatbu budeme mít do Fialkova, proto jsem si ho koupila. Tak. Byl ve slevě? Jo, byl, protože jsem ho kupovala někdy v dubnu. Tak už byly ve slevě, ano, stalo asi 50 korun. Zdeně, tobě začíná taková jako nová životní etapa. No. Jaký to pro tebe je? Náročné. Náročné v tom, že je potřeba všecko jakoby přemístit, zbalit, odvést, nastěhovat, zařídit ten byt, udělat to prostě na nic nezapomenout a tak, ale zároveň se na to hrozně těším. To jsou moji plišáčci. Na lvi jsem taková jako úleťák na lvi. Ale já bez plišáka v posteli neusnu. Nebo jako hrozně těžko. Jako teďka, když budu mít Ondru, tak to už bude jako něco, to už bude takový živý plišák. Ale jinak prostě tam mám na posteli tygra, že prostě já pořád spím. Jako když spím, tak se prostě přitulím k tygrovi a spím. A je něco, z čeho máš strach, co se týče toho společného bydlení se Zdeňkou? Tak asi přímo ne. Akorát doufám, že budu umět všecko zařídit, opravit a takové ty domácí práce zvládnout, tak jak to je potřeba. My opravdu budeme nová domácnost, nová rodina prostě a jenom my dva, jo? Že jakoby nikdo nám do toho nebude jako mluvit. Samozřejmě jako někdo nám do toho může mluvit, ale nikdo tam nebude jakoby přímo do toho zasahovat, že my budeme prostě ten nový vznikající celek, což si tak myslím, že je velice dobré pro jakoby ty mladé lidi, když prostě vstoupí do toho manželství, aby se opravdu odtrhli od těch svých rodin nebo případně od svých přátel, tak jak my tady třeba z toho S-Lifeu, a aby žili opravdu jenom oni dva spolu a začali spolu budovat ten vztah. To je zima. Já sama. Dělej, bude z tebe holčička. Už je zemí. To je studený. A mokrý. Pojď na mou hruď. A budu jak ten. Kdo to dělal, vím, nebo kdo to dělal? Máš tam hovado, dělej po nose.
No. Tě nemůže nahodit traktorovi, se tam blbrete v tom, takový šaškávý. Mamánku, měl by si stát. A jít poslát dětkovi. Řekla to maminka. Jako když nic neřekne, tak je to těžké. Kliku, no tady není. Nařízni to, půjď. Kam jedete s tím traktorem? No, seno vozíme, vy myslíte, že si na vesnici honíme pytlík nebo co? Máme tady práce a vy se začnete tady, přijdete šaškovat. Tamhle ovcí něco chce ovcím trávu a nestarají se. Já kdybych to nehodila, tak nevím, co tomu dám. Vy bydlíte v domě naproti vlastně Jardově mámě, tvojí budoucí tchýni. Já jsem se chtěla zeptat, jaký spolu máte vztah? Ze začátku dobrý, pak když začal dělat problémy, tak špatný, no tak nenechám si nic líbit. A jaký začala dělat problémy? Začala líst po baráku, otvírat poštu a tak dále. Jsme vyměnili fabku, pořídili si schránku na dopisy a má splněno. A od té doby se už nestal žádný problém? No, ono se vždycky nějaký u ní najde. Jardo, co se to děje mezi Bělou a tvojí mámou? Prostě jim to neklape, no. A myslíš, že by se to mohlo něčím zlepšit? Já myslím, že to bude furt stejný dokola. Pro mámu žádná ženská není dobrá, no prostě. Nevím, no, je to takový. Každý, co znám, se vždycky diví, že někdo může žít s rodičem. Prostě furt na tebe dohlížejí. I když tě je 20 nebo 40, furt tě beru jako malýho. No. Proto každý se vždycky rád stěhuje někam jinam. A vy jste se rozhodli ale zůstat tady? No, máme svůj baráček, no, svůj zahrádku, no to. To znám. Dávej bacha, co si neurvej ta zásuvka. Aha. Ty jsi tu nechal včera špachtlu? Cože? Ty jsi tu nechal špachtlu včera na zemi? Jo, to je možný. No, myslím, že se nám tady bude bydlet dobře. Já myslím, že se nám bude spolu bydlet dobře. Kdy třeba padla první kusa? Na 1. mája.
Jsme to už měli domluvený od té doby, co jsme spolu začali chodit, že? A to bylo kdy? S první pusou začali jsme spolu chodit 14. února. Což je na Valentína. My jsme velice romantický pár. A řekli jsme si, že si první pusu dáme až na 1. máje. Pro mě to byly jako chvilkama opravdu jako muka, abych prostě Ondrovi tu pusu nedala. Ale věděla jsem, že jemu na tom záleží, aby to bylo až na toho 1. května, tak kvůli němu jsem se teda snažila a tak jako šlo to, no. A pak to bylo o to krásnější, ale že vlastně, když si na to ten člověk počkal, tak to potom bylo fakt jako takové wow. A pro tebe to bylo, Ondro, první políbení v životě? Ne. Nebylo, ale tak jako bylo to svým způsobem unikátní. V tom, že to bylo hodně nešikovné. Ale my jsme to pak natrénovali. Počkej, tak já skočím pro tu lopatku. Počkám. Izabelo, vy tady máte nějaký nový motorky. Máme, no. No, a hlavně nejlepší je to, co je pod těma motorkama. To je takzvaná úprava interiéru. A můžeme vidět tu úpravu interiéru? Tady na zdi. A co je pod tím? No to už sundovat nebudem. Taková malá domácí nehoda. Lukášek měl trochu nervy, no. Italská rodina občas. No, takhle je tam vidět dírka pod tím. A to si jako udělal pěstí, jo? No, nerad jsem ho to zahladil. A zase musím pochválit, že včera, když jsem byla pryč, že to tady zvládli beze mě. No. Tak mi to přijde normální. Prosím? Že mi to přijde normální všechno zvládnout, ne? No tak jako ty nemáš svoje vlastní děti a to, že prostě... Fakt jo, tak prý máš, no, tak... Co jsi říkal? Že nás má. Jo. A byli jste tu hodný včera s Lukášem? Jo. Jo, byli. Co tam je? Ukaž nám to, co tam je. Ukaž. Taky díravý. To je prostě díravý byt tohleto. My se teď docela často jako hádáme a dohadujeme a to mně se to jako nelíbí, no. To se mi prostě nelíbí tohleto. Tak stres, všechno, že práce. Jako co čekáš, jako myslíš, že to bude všude jak ve filmu? Máme potom takový debaty jako na téma, proč si mě chceš vzít a proč jsi se mnou a potom, když už to zajde jako hodně daleko, tak zase je téma můj bývalý partneři, jo, jestli mám někoho jinýho a... No tak vůči tomu, Lukášek je hodně žárlivý. No tak vůči tomu, co jsem si s tebou prožil, že jo, ty začátky, což všichni naši kamarádi okolo vědí, no tak se mi není čemu divit, že jo. Já jsem mu říkala, že se vezmu pod podmínkou, že se zajde někam k psychologovi nebo začne brát neuro. Tak to jestli já ho začnu brát, no, tak to ty budeš muset chodit někam na dlouhodobý léčení. Děkuji. Myslíš, že ti můžeš něco zhubnout? Píšou 2 až 7 cm a že výsledky jsou vidět hned, tak uvidíme. A ty chceš zhubnout? No, Jaroušek si to nepřeje, ale já nějaký klčo asi jo, no.
Ahoj. Spolu nebo proti sobě? Spolu, protože když budeme hrát proti, tak mě vždycky porazíš. Tak dobře, tak budeme A hrát. pak se na mě budeš zlobit zase, že budu na tebe naštvaná. Ne, ty se budeš zlobit. Já se zlobit nebudu. Ty se budeš zlobit, že já se budu zlobit. A už jsem našla i keře. Ale nemám tu žádný pořádný lest, jo? Já tu mám jakési palmiska akorát. Jo, tady to vypadá na nějaký les. Co to je za hru? Age of Empires. A našel jsem 4 ovce. Tady se mi fotkají dvě ženské. Už našel nějakého nepřítele? Ne, jsem moc nehledal ještě. Našel jsem zeleného nepřítele. On už na mě útočí. Ty šmejde. Já přijdu tam poslat vojáky, aby mě ho zabil. No tak to je pěkný v kaši. Nevím, postav si ten obchod. No, já musím nejdřív zabít toho vlka. Syna nám smilování vyproč, synu svému nás doporuč, synu svému nás doprovoď. Oroduj za nás, svatá Boží rodičko, aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbeních. Tak dobrou noc. Hezky se vyspí. Ty taky. Ahoj. Ahoj. Počkej, se rozepnu sama. To nevidím tam. Takhle dopadneš jednou a ti budu házet hadry z okna. Ale nežerte tolik to drbání, jen by drbešný. U krku ještě. No, dobrý, když pan stejně nedávají. Tohle jste nečekali, co? Já taky ne. No, podle mě to je blbej test. Proč? Protože jsem vyhrál. Budeš mít zkrácený jasná, nebo? Jo, určitě. Jo, to se pak potom podle... Poté, co si Běla konečně vyzkouší svatební šaty, začne se nám odhalovat její problematický vztah s budoucí tchýní. Ona je zlá, ona je v jádru zlá, ona hádavá, hašteživá, taková panovačná. Jak to snáší Jarda, stojící mezi nimi stále víc jako mezi mlýnskými kameny. Teoretická idylka Zdeňky a Ondřeje malinko narazí na skutečné problémy na křesťanském kurzu předmanželské přípravy. Ale že je takový ten domácí typ, no, tak to mě tak trochu někdy mrzí. To bude přeci pocha. A co příště mladý pár prozradí o svém intimním životě? To u Izabely a Lukáše to na harmonický vztah vypadá méně a méně. Jak dopadne jejich prohlubující se předmanželská krize? Nic nemáme, jenom hádky, samý hádky. Jdi do prdele a takhle se chovám ke všem ostatním. No, to říkáš ty, tak se ke mně chováš ty.